Ne, to už vůbec. Žádná reakce, malá reakce, ano? A nebo když přijde reakce, už to ten člověk neřeší, to už je hodně. Jo? Protože často si to vyčítáte. Zase jsem si nebyl vědomý. Ale to už jste se chytli. Prostě, no, a pak to houstne. V tom smyslu, to je to, co se vám říká, příhořívá. Pak se ptáte, co bude příhořívat? No pak se dostanete vlastně do těch situací, kde je to takové to nejsilnější, kde to toho někoho může chytnout. Snad jenom tolik. Víc o tom nebudeme hovořit. No a teď? Protože opravdu, když tam není nikdo a nic, to nefunguje. To nefunguje. Láska ano, ale ten pohlavní půd je trošku něco jiného. Samozřejmě, že když jsou partneři, ať už jsou manželé nebo partneři, na tom jako, prostě je tam vztah, tak tam je propojení lásky a propojení toho aktu, toho fyzična na fyzickou dní. To je úplně v pořádku. Ale nevyhledává se to, není potřeba. A už vůbec ne, protože v podstatě většinou to potom, až na malé výjimky, ta žena to potom řeší. Pak se to obrátí proti tomu někomu, když tam je někdo opravdu, to se stává. Protože u žen to je mít dítě s někým, kdo je částečně probuzený, anebo v jejich očích už je probuzený, teď všeobecně, mluvíme úplně všeobecně. No a teď s nimi dítě. Já jsem vyvolená, to se mnou musí něco udělat. Dokonce, když je tam ještě hodně někdo, tak dokonce ten hodně někdo nabízí tady tyto služby. Ale to říkáme hodně někdo. Ale ano, jasně. Pozvednu tvoji duchovnost vibrace. Tím aktem, vibrace. Tvoje vibrace. Ale to je pořád úroveň duality. Tam se to tak děje. A zase je to pro zkušenost té mysli. Ale dobře se to. No a když ten teda podlehne, ten kde už by jako třeba Nebude jmenovat. Prostě, když ten někdo tak podlehne tomu, tak je to taková ta zkouška. Tak v podstatě se nic neděje, ale krásně to ukazuje, že tam ještě někdo. Že tam ještě někdo. Tak. A na druhou stranu, když jsme otevřeli tento téma, je miláčkové úplně jedno. Nepatrejte, jestli to někdo žije nebo nežije. To není podstatné. To je úplně jedno. Důležité je, aby vy jste se spojovali sami se sebou. Vždycky fascinuje, jak to mít o všech těch duchovních guruech.